Gopinata Madana Gopinata Madana
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama. One more time, a little louder, please. Hare Krishna.
Shri Prem Data Nityananda Prabhu Ki, Shri Prem Purushottam Sachinandana Gaura Hari Ki, Bolo Giriraj Maharaj Ki, Shri Radhakund Shamikund Giri Govardhan Ki, Shri Vrindavan Dham Ki, Shri Mayapur Navadvipam Ki, Shri Purushottam Ketra, Vipalamba Ketra Jagannath Puri Dham Ki, Shri Madhurja Dashaganayati Murti Mahabhav Prakash Jagannath Swami Ki, Shri Jagannath, Shri Baladev, Shri Mati Subhadra Mai, Shri Vaishnavi Ki, Shri Radha Lalita Tota Gopinath Ki, Gaur Premanande Hari Samaveda Bhaktavinda Ki. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Shri Prabhupada. Gora Graganya Gana Gotra Goloruharam. Gauranga Gurutama Gopyada Kolpa Briksham Gopala Gada Ratidam Yati Singha Gora Govinda Deshi Kavaram Satatam Uttama Adama Kichuna Bhachi Zachi Adileka Kola Kahe Premananda He Mona Gauranga Hridoya Dadiya Bola Bhaja Gauranga Kaha Gauranga Laha Gauranga Namore Bolo Bhaja Gauranga Kaha Gauranga Laha Gauranga Namore Jai Jana Gauranga Bhaje Se Hoyamara Se Hoyamara Pranare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bolo. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Padambuja Bhakti Labhya Prema Bidana Padama Pumarta Tasmai Jagan Mangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Madgavirapi Gopala Sri Kuryat Kripaya Jodi Tadaiva Sambhaya Pidva Rishayustat Priya Janaha Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka Gopala Raghunatha Rajabhava Pahimam Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Did you get my WhatsApp? Yes, translated. It's translated. Translated. Really? Who did she? Wow. We have a poem coming. We translate into Czech. Thank you. Budeme mít i básničku. Before you start, Prabhu, I would like to report. Uh-oh. You have sweets for everybody. That no pujari came to me with a stolen
you see what to do. So for those of you who weren't here yesterday, Tak pro vás, kteří jste tu včera nebyli, this is Nila Madhav Prabhu. toto je Nila Madhava Prabhu. And yesterday we told a story about Madhavendra Puri and how Gopinath stole sweet rice for him. Včera jsme vyprávěli příběh o Kirchor Gopinathovi a o Madhavendrovi Purim, jak pro něj Kirchor Gopinath ukradl kýr. And we were thinking maybe Gornitai might steal some sweets for Nila Madhav Prabhu. A my jsme si říkali, že možná Gornitai taky ukradnou nějaký sladkosti pro Nila Madhava. Look at this poor man. He's very disappointed. No sweets. Podívejte na chudáka Nila Madhavu, jak je zklamaný, žádný sladkosti nebyly. Contemplating this problem, I realized the difficulty. A když přemýšlím o tomto problému, tak jsem zjistil, co je ten problém. It's our fault. To je naše chyba. We haven't given our blessings to Nila Madhav Prabhu. My jsme nedali naše požehnání Nila So Madhavu. everybody should put your hands in the air. Nila Madhav Prabhu, okay! Maybe tonight. But if he gets sweets tonight, he has to share with everybody. Ale jestli nějaký sladkosti od Gornitai dostane, tak se bude muset podělit se všemi. So in our first session, we spoke something about how Mahaprabhu's movement began behind closed doors in Shiva Sangha. Takže v našem prvním setkání jsme povídali něco o tom, jak naše hnutí započalo za zavřenými dveřmi ve Srivasanganu. We told two stories about that. One about the milk drinker and brahmachari. Mluvili jsme dva příběhy z toho období, jeden o tom brahmacharinovi, který pil jenom mléko. And the second about Srivas Thakur's own mother who was hiding in the house. A druhý příběh o matce Srivase Thakura, která se tajně schovávala v tom domě. And we spoke something from Bhagavad Gita. A něco jsme povídali z Bhagavad Gity. Where at the end Krishna says, Idam te nadapaskaya na bhaktaya kadachana na chashushave bhacham na chamamyo visuyati. Don't speak Bhagavad Gita, don't distribute it to anybody. Kde Krishna zakončuje svou rozpravu tím, že říká, že nerozdávej toto poznání každému. And naturally a question came at the end. That's not what we're told to do. A přirozeně přišla ta otázka, ale to není, co se po nás chce. And Tatiksha Prabhu, my god brother, we haven't seen him in a long time. A Tatiksha Prabhu, můj duchovní bratr, kterého jsem dlouhá léta neviděl, He came to me afterwards and he commented that someone asked our Guru Maharaj the same question. a on za mnou přišel potom a vyprávěl mi příběh, že někdo přišel za naším Guru Maharájem a zeptal se ho tu samou otázku. And he said that our Guru Maharaj replied that yes, because Chaitanya Mahaprabhu is more merciful than Krishna. A odpověď Guru Maharáje byla ano, protože Chaitanya Mahaprabhu je milostivější než Krishna. Krishna says, I'll give you mercy. Krishna říká, já vám dám milost, But there's some condition. ale mám podmínku. Yeyatamam prapadyante sargadharmam parityaga. You should surrender, and as you approach me, I'll reciprocate. Nejdřív se odevzdej a podle toho, jak se odevzdáš, tak já budu opětovat. But Chaitanya Mahaprabhu and the madman Nityananda broke all the locks on all the doors. Ale Chaitanya Mahaprabhu a šílenec Nityananda prolomili všechny zámky všech dveří. Uttama adama kichu nabachila jachiya dhileka kola kahe premananda emana gauranga hridaya dariya bodha. The poet Premananda Das, he sings, Básník Premananda Das zpívá. Uttama adama kichu nabachila. Chaitanya Mahaprabhu didn't consider who's uttam and who's adam, who's elevated, who's fallen, who's a cook, and who's fallen person that can't cook. Chaitanya Mahaprabhu nezvažoval, kdo je velice kvalifikovaný, kdo je pokleslý, kdo může vařit, kdo nemůže vařit. Do you also cook, Prabhuji? Yes? So this is the three cooks right here.
But Chaitanya Mahaprabhu, he accepted everyone with no qualification. Ale Chaitanya Mahaprabhu přijal každého bez jakékoliv kvalifikace. Maybe that's how some of us can be here. To je díky tomu někteří z nás tady mohou být. We're not all so fortunate and exalted that we can organize Braj Mandal Parikrama every year. My nemáme takové štěstí, abychom mohli organizovat Braja Mandal Parikramu každý rok. And our very name means auspicious. A naše jméno znamená příznivý. Bhadra Prabhu ki. So I would like just a little commercial mention here. Tady bude trošku reklama. Highly recommended everybody should go on Braj Mandal Parikrama at least once in your life. A je velice příznivé a doporučeno alespoň jednou za svůj život vykonat Braja Mandal Parikramu. I know. You think I can just stay here in Czech Republic and Bhadra Prabhu will come and we'll watch the slideshow and it's the same. A vy si určitě myslíte, já zůstanu tady v Čechách, přijede za nám a Bhadra Prabhu ukáže nám všechny ty obrázky. But it's not the same, is it? Ale to není to samé. There's more austerity on Braj Mandal Parikrama. Protože jít na Braja Mandal Parikramu je mnohem více There's odříkané. more bliss on Braj Mandal Parikrama. Je tam spousta blaženosti. And I don't think Bhadra Prabhu was distributing prasadam, was he? You were distributing prasadam at your slideshow? A Bhadra Prabhu So? rozdával Bhadra Prabhu prasádám, když měl tu prezentaci. But if you go on Braj Mandal Parikrama, you'll get some prasadam. Ale když budete na Braja Mandal Parikramu, tak prasádám dostanete. Very nice. So please, everyone try to go for Braj Mandal Parikrama. Prosím, snažte se zúčastnit se Braja Mandal Parikramu. So in our second session yesterday, we spoke something about Madhavananda Puri and how he became afraid when people were starting to glorify him. A včera jsme mluvili o Madhavendrovi Purim, jak se obával, že ho začnou lidé opěvovat. Today, I want to speak something to you from Jagannath Puri about a great devotee whose name was Mukunda. A dnes vám povím příběh o oddaném z Jagannath Puri, který se jmenoval Mukunda. Now, you may be thinking, what is all this talk about hide your ecstasy, hide your qualification? A vy můžete přemýšlet, k čemu je všechno tohle povídání, jako schovejte svou extázi, schovejte své kvalifikace. If I hide my qualification, nobody's going to give me respect. Pokud schovám všechny své kvalifikace, tak mě nikdo nebude ctít. I won't get any sweets. Nedostanu žádný sladkosti. And how am I going to solve all the problems in ISKCON unless they ask for my opinion? A jak budu moct vyřešit všechny problémy ISKCONu, když se mě nepřijdou zeptat? There's a secret behind this. Ale je takový tajemství. Krishnadas Kaviraj Goswami, in Madhya Lila chapter 15, explains a very beautiful esoteric point. V 15. kapitole Madhya Lily Krishnadas Kaviraj Goswami vysvětluje velice důvěrný bod. Bhaktira Mahima Prabhu Kohite Pai Sukha Bhaktira Mahima Kohite Hoya Parishadika Hare Krishna. Sri Chaitanya Mahaprabhu revealed the glories of the devotees. Sri Chaitanya Mahaprabhu vyjevil slávu oddaných. Why should I speak about myself? Proč bych měl mluvit o sobě? Maybe I made some mistake. Možná jsem udělal nějakou chybu. We hear about, what was the name of Mahaprabhu's servant in Vrindavan? Is that Kala Krishna? Balabhadra. We hear about how Mahaprabhu's assistant Balabhadra was going every night, not to the movies, but he was going to watch Krishna dancing on the hoods of Kaliya. A slyšíme v Chaitanya Charitamrite o tom příběhu, jak služebník pána Chaitanya, když pán Chaitanya šel do Vrindávanu, Balabhadra, tak nechodil přímo do kina, ale chodil se dívat, jak pán Krishna tancuje na hlavách Káli. Wow, pretty ecstatic, huh? Tak to je opravdu extatické. Finally, one day he invited Chaitanya Mahaprabhu, you should come also. A jednoho dne pozval Chaitanya Mahaprabhu taky se připodívat.
Mahaprabhu revealed, that's just a fisherman catching fish in the middle of the night. It's not Krishna and Kaliya. Mahaprabhu mu prozradil, to je jenom rybář, co tam má jako louči nebo jako svíčku, to je to, co vidíte. It's a good thing Balabhadra didn't write about it on his Facebook page first, right? To je dobře, že Balabhadra Prabhu o tom nestačil napsat na svůj Facebook. Good thing he didn't charge money for tickets to come and watch Krishna dancing on the hoods of Kaliya. A že nezačali vybírat lístky na večerní představení, jak Krishna tancuje na hlavách Káli. There's two principles that Srila Bhaktisiddhanta Saraswati spoke quite a bit about, drashta and drishti. Jsou dva principy, o kterých velice mnoho mluvil Srila Bhaktisiddhanta Saraswati. The principle of the seer and the seen. Je to princip toho, kdo vidí a toho, kdo je viděn. And in this regard, it has a lot to do with the principle of darshan. A má to hodně co společného s principem darshanu. What is darshan? Co je darshan? I know darshan means you go in front of the deities and they play this song, Govindam, Mari Purusham. That's darshan, right? Darshan to je, když jdete před božstva, oni začnou hrát tu písničku, ne? To je darshan. And you look at the deities, oh, it's Wednesday today, they dress the deity in green. Yeah, I approve. The pujari did a good job. I approve. A vy si říkáte, jo, je středa, takže božstva budou v zeleným, to schvaluju, to je správně. That's not darshan. To není darshan. Would you go to work and behave like that? Šli byste do práce a chovali se takhle? Walk into your boss's office and kind of checking up on you, boss. Yeah, you look good. I appreciate it. Přišli byste za šéfem a já jsem tě jenom tady přišel takhle zkontrolovat. Dobrý, hezky pracuješ. That's not darshan. To není darshan. Darshan doesn't mean that I see because I can't see. Darshan neznamená, že já vidím, protože já nemohu Agyana timidhandasya gyananjana shalakaya. I was born blind. Já jsem se zrodil slepý. I can't see. Já nemohu vidět. Gurudev can see. Gurudeva může vidět. Krishna can see. Krishna může So vidět. darshan doesn't mean I'm seeing the Lord or I'm seeing his devotee, but I go before them and they see me. Že darshan neznamená, že já jdu se podívat na Kršnu nebo na oddaného, že já je vidím, ale já přijdu před ně a oni mě vidí. So in this verse we're just reading from the 15th chapter Takže of the v Madhya Lila, tomto verši z 15. kapitoly Madhya Lily Kaviraj Goswami explains that what was Chaitanya Mahaprabhu's greatest ecstasy. Kaviraj Goswami vysvětluje, co bylo největší extází Chaitanya Mahaprabhu. Bhaktira Mahima Prabhu Kohite Paya Suk. He got so much happiness speaking about the glories of his devotees. Jemu přinášelo takové potěšení mluvit o slávě svých oddaných. You don't have to worry about trying to impress everyone. Nemusíte se obávat a snažit se na někoho udělat dojem. Just become absorbed in what you're supposed to do. Jenom buďte absorbovaní v tom, co máte dělat. We're not supposed to come here and make a career out of Krishna consciousness. Nežádá se od nás, aby jsme sem přišli a snažili se udělat si kariéru ve vědomí Kršny. We're not coming here as some business opportunity to collect some pranam and some pranami, some obeisances and donations. A nepřišli jsme, aby jsme získali aby se nám někdo klaněl a aby jsme získali nějaké příspěvky. I know some people do that. Někteří lidé to dělají. I've met a few. Pár jsem jich potkal. That's part of Srila Prabhupada and Srila Bhaktisiddhanta's trick. To je součást triku Srila Bhaktisiddhanta Saraswatiho a Srila Prabhupády. They come and they take part and they think all these guys are a bunch of suckers, man. All these people are a bunch of suckers, a bunch of losers. They don't understand. I'm tricking them. A oni jako si říkají, no já je trošku podvedu, to jsou to jako... And I'm taking money. I'm stealing money from the hundi. A já jim ukradnu peníze. Or I'm here to get some position. These suckers, like him, what's he doing? He's not getting any position. They gave me a garland. What they give you? A čemu je? Mě dali tady girlandu. But who's really being tricked?
Ale kdo skutečně je podveden? You're being tricked because you have to chant 16 rounds, otherwise nobody's going to respect you. Ale vy jste byli podvedeni, protože nejprve musíte zpívat 16 kol, jinak vás nikoho nezajímá. You have to read Srimad Bhagavatam. Vy musíte číst Srimad Tagvad Bhagavatam. Visargo Janataga Viplavo, that book which will naturally create a revolution, which will expose your nonsense. A je to kniha, která přirozeně způsobí revoluci a odhalí vaše darebáctví. And that holy name, mantratas tantratas chidram, whatever chidra fault may be there in your mantra tantra, your organized religion. A se svatým jménem jakoukoliv chybu nebo nedostatek bude ve vašem organizovaném náboženství. Sarvam karoti nischidram, it all goes away. Všechno odejde Anusankirtanam tava, with the chanting of the holy names. se zpíváním svatých jmen. You can't trick Krishna. Nemůžete podvést. You can't trick Srila Prabhupada. Nemůžete podvést Šrilu They're Prabhupada. tricking us. Ve skutečnosti oni podvádí They're nás. tricking these people who come for some position. Oni podvádí ty osoby, které přicházejí pro nějakou pozici. So the nature of a devotee is he's trinadapi sunichina turoreva sahisna amanina manadena. He doesn't want respect. He tries to hide his position. Povahou oddaného je, že nevyžaduje žádnou úctu. On se snaží schovat svou pozici. And then Chaitanya Mahaprabhu, he wants to reveal the greatness of his devotees. Ale Chaitanya Mahaprabhu, on chce vyjevit slávu svých oddaných. Bhaktira Mahima Prabhu Kohite Payasuk. He got so much happiness from that. A on z toho má takové štěstí. Bhaktira Mahima Kohite Hoy Panchamuk. Suddenly 5 mouths appeared on Chaitanya Mahaprabhu and he began speaking about the glories of his devotees with 5 mouths. Najednou se 5 úst objeví na obličeji Chaitanya Mahaprabhu a když začne opěvovat oddané. And one day he told them, he said, please hear from me about the glories of Mukunda. A jednoho dne jim řekl, prosím, vyslechněte ode mě o slávě Mukundy. Niguda Nirmala Prema. His love is Niguda and Nirmala. It's very deep, it's very pure. Jeho préma je velice hluboká a velice čistá. Bahi Raja Vaija Ino Kore Raja Seva Antare Krishna Prema in Hara Jani Beka Keva Hare Krishna. Raja Vaidya. Externally, he's just a doctor. Z vnějšího hlediska on je jenom doktor. Gives people shots, checks their tongue. Who cares Dává about jim him? injekce a kontroluje jim jazyk. Ino Kore Raja Seva, he's serving the king. Slouží králi. But antare Krishna Prema inha Jani Beka Keba. Internally, he was a great devotee with Krishna Prema. Ale vevnitř on je velký oddaný, který má Krishna prému. Therefore, Sri Chaitanya Mahaprabhu once told Raghunath Das Goswami, Antarnishta Bahya Vyavahar, that inside you hide your devotion, and externally you appear like an ordinary man. Proto Sri Chaitanya Mahaprabhu jednou dal pokyn Raghunath Das Goswamimu. Vnějšně se chovej jako obyčejný člověk a vevnitř chovej prému. But we like to do it the other way around. Ale my to rádi děláme opačně. Inside I'm just rotten. There's really nothing good there. Vevnitř jsem schnilý, nic dobrýho tam není. But outside, I make a big show. Ale navenek děláme velké představení. Once there was a man who was very sick. Jednou existoval člověk, který byl velice nemocný. He had some skin rash, was itching very badly. A měl boláky, který velice svěděli. And he was vomiting blood. A zvracel krev. So he went to an Ayurvedic doctor. Tak šel za ajurvédským doktorem. And the doctor told him the skin rash, that's not so serious. A ten mu řekl, to svědění na té kůži to není takový problém. He said for that, you take these white tablets, crush them, mix them with some ghee and put that on your skin.
Vem si tyhle ty bílé pilulky, rozbij je na prášek, smíchej je s ghým a tím si to pomáš. The cough with the blood is much more serious. Ale to, že kašleš krev, tak je mnohem vážnější. So for that, you take these red tablets and you take them with some hot water and you swallow them. A na to dostaneš tyhle ty červené pilulky a ty musíš zapít horkou vodou. So remember, it's a simple formula. The white tablets are for the outside and the red tablets are for the inside. Takže je to jednoduchý návod, to si zapamatuješ. Bílé pilulky zvenku, červené pilulky dovnitř. Now our sick friend wasn't so intelligent. A tento náš nemocný přítel nebyl úplně inteligentní. And he was trying to remember the white for the red. Red is for the outside and white is for the inside. A popletl to a otočil to. And so he went home and he crushed the red pills and mixed them with ghee, put them on his skin, and he swallowed the white pills. Tak šel domů, udělal si prášek z té červené pilulky, pomazal si tím tu ruku, bílou spolknul. Our story has a very sad ending. A nakonec to mělo velice smutný konec. He died a few days later. O pár dní později zemřel. And see, the story is an analogy. A ten příběh je analogií. The white represents some materialistic person who wears white as a grahasta. Ta bílá reprezentuje materialistického člověka, který chodí oblíkaný bílým jako grhasta. And the red represents saffron or renunciation. Červená reprezentuje šafrán, odříkání. We should keep the renunciation on the inside, and on the outside, antarnishta, bahir vyavahar. On the outside, we act like an ordinary person. Takže zvenku jednáme jako obyčejné osoby. But so many devotees get it wrong. Ale spoustu oddaných to pochopí špatně. On the inside, they're always thinking about women. Vevnitř pořád přemýšlejí o ženách. But on the outside, they act like a renunciate. A zvenku jednají jako, že jsou odříkaví. And it's not an auspicious end for them. A pro takové není příznivý konec. So Chaitanya Mahaprabhu told Raghunath Das Goswami, antarnishta, inside you be fixed in Krishna, bahir vyavahar. Externally you act like an ordinary person. Chaitanya Mahaprabhu poradil Raghunath Das Goswami tohle sto. Vevnitř buď připoutaný ke Kršnovi a zvenku jednej jako obyčejná osoba. So this was Mukunda. To byl Mukunda. He looks like an ordinary doctor taking care of the king. Vypadal jako obyčejný doktor, který se staral o krále. But inside, antare Krishna prema, he was relishing ecstatic Krishna prema. Ale vnitru vychutnával extatickou Krishna premu. Jani Bekat Keba, who could understand him? Kdo to mohl pochopit? He said, it's just a Mataji Prabhu. To je jenom Mataji Prabhu. Or it's just a little boy. To je jenom malý chlapec. What do we care about these children for? Co se budeme starat o tyhle děti? In the Hari Bhakti Suddhoya, there's a story about when little Parasara Muni, he was 7 years old, he came to an assembly of Vaishnavas. V Hari Bhakti Suddhodaji je příběh, když malý 7letý Parashara Muni přišel do společnosti svědců. And Markandeya Rishi was presiding over that assembly, and the Sapta Rishis were there, Narada Muni, and all the big important people were there. Markandeya Rishi tomu shromáždění předsedal a byli tam Sapta Rishiové, Narada Muni a všichni velcí svědci vesmíru. Markandeya Rishi was really senior. A Markandeya Rishi byl opravdu starší. He was 7 kalpas old. Jemu bylo 7 kalp. This little boy, 7 years old, Parashara, came in the assembly. Soon as he came in, then immediately Markandeya Rishi stood up and offered his pranam to that little 7-year-old boy. A když Parashara Muni jako 7letý chlapec přišel do toho shromáždění, tak 7kalpový Markandeya Rishi se postavil a vzal úctu. He did that in front of the Sapta Rishis and so many senior persons. A udělal to v přítomnosti Sapta Rishiů a všech těch starších osob. How would you feel? Jak byste se If you're a cítili? senior person, you think, what the hell is he, why is he giving respect to that little boy? He should respect me.
A jak je to možný, že vzdává úctu tomu malému chlapci, neměl by radši vzdát úctu mě? How do you think Parasara felt, that little boy? Jak si myslíte, že se cítil Parášara jako malý chlapec? Once myself and another devotee were in Los Angeles at the temple. Jednou jsem s jedním oddaným byl v Los Angeleském chrámu. And a little boy came, Gurukuli, well, maybe he's 5 years old, came down the street. A malý chlapec přicházel, 5letý Gurukuli. And he was so effulgent. I told my friend, I'm offering my obeisances to this. So I got down on the ground and offered obeisances to that little boy. A on tak zářil, že já jsem tomu svýmu příteli říkal, já mu vzdám poklony a poklonil jsem se. He looked really confused. He's like looking, what are they offering obeisances to? A on byl velice zmatený, říkal si, proč se mi klaní. Then he realized we were offering obeisances to him. A pak zjistil, že se klaníme jemu. He became terrified. He started crying. A on se úplně zhrozil a začal plakat. How do you think Parasara Muni felt? He's 7 years old, comes into an assembly with all the greatest rishis in the universe, and the senior person who's 7 kalpas old stands up and gives more respect to that little boy than to all the senior persons. Tak jak se mohl cítit ten malý chlapec Parášara, když Markandeya, kterému bylo 7 kalp, vstal a projevil mu úctu před všemi těmi staršími svědci. And Parashara said, no. Parášura se bránil. And Markandeya Rishi said, no, this is correct. You're senior to all of us. A Markandeya ho napravil, ne, takhle je to správně, protože ty jsi starší vůči nám všem. Rishis are thinking, he doesn't know Purusha Shukta, he doesn't know anything. Oh, he's a little boy, how is he senior to us? A ty ostatní si říkali, ten vůbec nezná Purusha Suktu, jak může jako prohlašovat, že je starší než my. The story is in Hari Bhakti Sudhodaya, a book printed by Srila Bhaktisiddhanta. Ten příběh je z Hari Bhakti Sudhodaya, to je knihu, kterou vydal Srila Bhaktisiddhanta. And Markandeya Rishi then asked everybody, who's senior? A 2,000-year-old tree or a 2-day-old tulsi plant? A Markandeya Rishi se zeptal, kdo je starší? 2000 let starý strom, anebo 2 dny stará rostlinka tulasi? The tulsi plant. It's just not just that old age makes you senior. To není jenom věk, který způsobí vaši, jak přeložit si váženost, možná. And Markandeya Rishi then explained, real seniority is judged by the quantity of someone's bhakti, their devotion. A Markandeya Rishi vysvětlil, že skutečná váženost osoby je měřena podle míry bhakti, kterou má ta osoba. And although this little boy is only 7 years old, in his 7 years, he's thought more about Krishna than all of us put together in our millions of years of lifetime. A přestože tento chlapec mu je pouze 7 let, tak on je mnohem více oddaný Kršnovi, než my všichni dohromady tady. So he's senior. Takže on je váženější. But you can't tell. You think he's just a little boy. Můžete říct, on je jenom malý kluk. It's just a Mataji. Mataji, please get out of the way. To je jenom Mataji, prosím tě, strať se. You don't know who that person is. Ale vy nevíte, kdo ta osoba je. And the nature of Vaishnavas is they want to hide their love. A povahou oddaných je, že oni schovávají svou lásku. So nobody could understand the position of Mukunda. Takže nikdo nerozuměl skutečné pozici. Srila Prabhupada gives a purport. Srila Prabhupada dává význam. Unless Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu discloses the fact, no one can understand who is actually a great devotee of the Lord engaged in his service. Dokud to Sri Chaitanya Mahaprabhu osobně nevyjeví, nikdo nemůže pochopit, jaký je kdo oddaný a jakou dělá službu. It is therefore said in Chaitanya Charitamrita, proto je v Chaitanya Charitamrita řečeno, Tan Ravakya Kriya Mudra Vigyena Bhujai. Even the most perfect and learned scholar can't understand who is a Vaishnav.
I největší učenec nemůže pochopit, kdo je skutečným Vajšnavou. Because the Vaishnavas don't advertise. Protože Vajšnavové to nepropagují. Prabhupada says, a Vaishnav may be engaged in governmental service, Prabhupada říká, Vajšnava může být zaměstnán ve vládní službě or in a professional business, nebo jako businessman, so that externally one cannot understand his position. že z vnějšího hlediska nelze porozumět jeho pozici. Internally, however, Nicméně jako vnitřně he may be a Nitya Siddha Vaishnav. Nitya Siddha Vaishnav? That is an eternally liberated Vaishnav. Nicméně vnitřně může být věčně osvobozeným Vajšnavou, Nitya Siddhou. Externally, Mukunda Das was a royal physician. Z vnějšího hlediska Mukunda Das byl královský lékař. But internally, he was the most liberated Paramahamsa devotee. Ale vevnitř byl nejvznešenějším Paramahamsou oddaným. Sri Chaitanya Mahaprabhu knew this very well. Chaitanya Mahaprabhu si toho byl dobře vědom. But ordinary men could not understand it. Ale obyčejní lidé to nechápali. For the activities and plans of a Vaishnav cannot be understood by ordinary men. The activities and plans of a Vaishnav cannot be understood by ordinary men. Činnosti a plány vznešeného Vajšnavy nemohou být pochopeny obyčejnými lidmi. However, Sri Chaitanya Mahaprabhu and his representative understood everything about a devotee. Avšak Sri Chaitanya Mahaprabhu a jeho zástupce porozuměl všemu o tom oddaném. Even though the devotee may externally pretend to be an ordinary householder and professional businessman. Přesto, že ten oddaný se může předstírat, že je obyčejným grhastou nebo obchodníkem. When the devas and the daityas churned the ocean of milk and they got the amrit, the nectar. Když dévové a daityové sloukali oceán mléka a získali nektar, just like amongst the brahmacharis sometimes there was some quarrel who gets the sweets. Stejně jako mezi brahmačáriny někdy dojde k hádce o to, kdo bude mít sladkosti. So the devas and the daityas were quarreling who gets the nectar. Tak dévové a daitové se začali dohadovat, kdo dostane nektar. And then Lord Vishnu showed up. A pak se zjevil pán Višnu. But he changed his form. Ale změnil svou podobu. Into the original Miss Universe. A stal se původní, originální Miss Universe. Mohini Murti. Mohini Murti. Because lusty men, they'll always believe a pretty girl, right? Protože chtiví muži vždy důvěřují hezkým ženám. And Mohini Murti came there and immediately she started paying attention to the demons. A když Mohini Murti přišla na to místo, tak okamžitě začala věnovat pozornost démonům. She didn't even look at the demigods. Ani se na polobohy nepodívala. And the demons were saying, hey, she's looking at me. A démoni se takhle pošťuchovali. Viděl jsi, teď se podívala na mě. No, she's looking at me. Ne, na mě se dívá. And the demigods were just being ignored. A polobozy byly úplně ignorováni. But meanwhile, behind her back, Mohini Murti was giving all the nectar to the demigods. Ale mezi tím za zády Mohini Murti dávala všechen nektar polobohu. Sometimes Sadhu Guru does like that with his disciples. Někdy to tak dělá duchovní mistr i svým žákům. I was present once in Bhubaneswar. There's one devotee from Bali, it's not you, who was a pujari on the Padayatra. Já jsem byl přítomný, když Guru Maharaj byl na Bali, na Padayatře. And he wasn't a big important devotee. He was not a big important devotee. He was also Titikshu. He was what? His name was Titikshu. No. No. Okay. Oh yeah, because you're also from It's Bali. not Titikshu. So, okay. I just forgot. Okay,
Please repeat once more. Okay. And he was not He wasn't a big devotee. A on nebyl žádným velkým oddaným. Actually, my Guru Maharaj, sometimes he used to tell us, you should look out for the backbenchers. The devotees who are sitting in the back of the room. A Guru Maharaj říkával, měli byste koukat i po těch oddaných, co sedí vzadu. So this devotee wasn't a big devotee. Tento oddaný nebyl žádný velký He's just a oddaný, pujari. jenom pujari. But he was always there for his service, always working very hard. Ale vždycky byl u své služby, vždy velice tvrdě pracoval. But the temple president, the temple commander, the head brahmachari, the speakers, the kirtaniyas, they got the respect. Ale všechnu úctu dostávali ty temple prezidenti a temple komandéři a ty hlavní brahmačárini. One day I was coming to see my Guru Maharaj. He was sitting out on his veranda and I came from behind him. A jednou jsem šel za svým duchovním mistrem, on seděl na verandě, já jsem byl za ním. I was kind of behind a pillar next to him, so he didn't see me. A já jsem byl jakoby za sloupem, takže on mě neviděl. And he saw this pujari devotee that nobody gives respect to. A on zahlédl tohohle z toho oddaného, toho pujárího, kterému nikdo nedával žádnou úctu. And Guru Maharaj kind of looked around, nobody's here. A Guru Maharaj se ohlédl kolem, viděl, nikdo tady není. And he called that devotee over, and Guru Maharaj embraced him. A zavolal si toho oddaného a objal ho. And was rubbing him on the head. A hladil ho po hlavě. Huh? So we don't know who Guru Maharaj is really giving mercy to. Takže my ani nevíme, komu skutečně náš duchovní mistr dává milost. Lord Shiva, he's Guru. Pán Shiva je guru. He has a lot of disciples. Má spoustu žáků. One of the most prominent, his name was Ravan. Jeden z těch hlavních se jmenoval Ravan. And Ravan came to Lord Shiva one day and said, hey, I'm a good disciple. You should give me a city of gold. A on, Ravan jednou přišel za Šivou, říkal, já jsem tady hlavní žák, měl bys mě dát město ze zlata. So Lord Shiva said yes, and he gave him the city of Lanka. A pán Šiva řekl jo a dal mu Lanku. And he got mercy, right? Dostal milost, je to tak? Sometimes, I don't mean that this is not all the time, but sometimes Gurudev tells someone, you're very special, you should be in charge. I want you to be the president. A někdy, není to tak vždycky, ale někdy guru řekne, ty jsi velice speciální, ty by si měl být prezidentem. Harichandra Prabhu should be in charge. Harichandra Prabhu by to měl mít všechno na And everybody then says, Harichandra Prabhu is very dear to Gurudev. A pak budou všichni říkat, Harichandra je velice drahý Gurudevovi. I know one, I won't say any names, I know one very prominent sadhu. Nebudu říkat jména, znám jednoho velice významného sadhua. Who one day, one of his godbrothers asked him, why did you initiate this particular devotee? The guy's a rascal. Kterého se někdo ptal, proč si zasvětil zrovna tohohle, to je dareban. And that sadhu, he said, he's a demon. A ten sádu řekl, jo, je to démon. And then his godbrother said, but then why, you made him your secretary. A pak ten jeho přítel mu řekl, ale ty jsi z něj udělal svýho sekretáře. He's a demon. Why did you make him your secretary? Je to démon, proč jsi z něj udělal svého sekretáře? And that sadhu said, I know that's why I made him my secretary, so he's close to me always, so I can watch him and keep him out of trouble. A on mu vysvětlil, no to je, já právě vím, jaký on je, tak proto si ho chci držet jako blízko, aby nespůsoboval žádný potíže. So don't judge just by the externals. Takže neposuzujte jen podle vnějších věcí. Who gets the garland, who's speaking, Kdo dostane girlandu, kdo mluví, who's a big devotee, kdo je velký oddaný, and who's just a housewife. a kdo je jenom žena v domácnosti. You can't tell. To nevíte. We should respect all devotees. Měli bychom ctít všechny oddané. So Chaitanya Mahaprabhu then began to explain to the devotees A poté Chaitanya Mahaprabhu začal vysvětlovat oddaný. that one day Mukunda was sitting with this Muslim king on a platform.
Jednoho dne Mukunda seděl s tímto muslimským králem na té platformě. And Mukunda was taking his blood pressure, whatever doctors do. A Mukunda mu měřil tlak nebo cokoliv, co dělají doktoři. And meanwhile, one servant came and started fanning the king with some peacock feathers. A mezi tím přišel nějaký služebník toho krále a začal ho ovývat vějířem z pavých per. When Mukunda saw those peacock feathers, he remembered Krishna. And Mukunda became ecstatic and he fell down on the ground. Když Mukunda zahlédl ta paví pera, tak mu to připomnělo Kršnu a upadl na zem. The king was afraid. My God, did he die? Is he okay? A král se začal obávat, co se to stalo, nezemřel. And they brought Mukunda back to external consciousness. A přivedli Mukundu zpět k vnějšímu vědomí. And then the king said, "What happened to you?" A král řekl, co se ti stalo? Raja kahe Mukunda tumi padilaki lagi. Mukunda kahe Raja moda vyadi achi. Hare Krishna. The king asked him, "What happened to you?" Král se ho zeptal, co se ti stalo? And Mukunda said, "I have this epilepsy. I have epileptic fit." A Mukunda mu řekl, já jsem zrovna měl epileptický It's záchvat. not the fact. Mukunda was exhibiting Ashtasatvikara Bhav. Ale to nebyla pravda. Mukunda projevoval Ashtasatvika bhávu. If you did that, you'd think at least they'd make an announcement tomorrow morning, right? Hari Chandra Prabhu, his hair was standing on him. We saw him make an announcement, right? Kdyby se vám to stalo, tak byste aspoň čekali, že se to ráno oznámí na programu. Harichandra Prabhuovi včera vstávali chlupy extází. ISKCON News, right? Hari Chandra Prabhu exhibits ecstatic symptoms at the Czech Summer Festival. A ve zprávách iskonských by se psalo, Harichandra Prabhu včera projevil extatické symptomy na českém táboře. Send donations and sweets to this address. Pošlete příspěvky a sladkosti na tuto adresu. That's what he's thinking. But Mukunda was hiding it. Ale Mukunda to schovával. Because that's the nature of a devotee. Protože to je povahou Vaishnavy. So, Krishna in the Bhagavad Gita says something 4 times which might surprise you. A Krishna v Bhagavad Gita říká 4krát něco, co vás možná překvapí. Chapter 6, text 10. 6:10. Rahasi stita ekaki. That a transcendentalist should live alone. Že transcendentalista by měl žít sám. Chapter 13, text 11, 2 times in the same verse. 13:11, dvakrát ve stejném verši. Vivikta desha sevitvam. You should aspire to knowledge, a symptom of knowledge is to aspire to live in a solitary place. Symptomem poznání je, že bychom měli chtít žít na osamělém místě. And aratir, janasangsati, to not be attached to what common people think. A nebýt připoutaný k tomu, co si obyčejní lidé myslí. Then again in chapter 18. A pak znovu v 18. Vivikta kapitole. sevi, to aspire to live in a secluded place. Toužit po žití na osamělém místě. This is in Bhagavad Gita 4 times. V Bhagavad Gita je to 4krát. But we don't do that. Ale my to neděláme. Should we cut it out of the Bhagavad Gita? Měli bychom to vyškrtnout z Bhagavad Gita. Oh, Prabhu, that's not relevant for us. That's for a different age. Prabhu, to pro nás není relevantní, to je pro jiný věk. But Bhagavad Gita is relevant for every age. Ale Bhagavad Gita je relevantní pro každý věk. But we're told not to live alone. A nám se ale neříká, abychom žili sami. We should learn, we can reconcile this by learning the art of living alone in the crowd. A jak to zharmonizovat je, že bychom se měli naučit žít sami uprostřed davu. By learning from the behavior of Mukunda. Tím, že se to naučíme z chování Mukundy. Who, although he's exhibiting ecstatic symptoms, he denied that. Který přestože projevuje extatické symptomy, tak to popírá.
He's associating with this Muslim king. On se sdružuje s tímto muslimským Rupa králem. and Sanatan Goswami. They're associating with the Nawab Hussain Shah. Rupa, Sanatan Goswami se sdružovali s Nawab Hussain Shahem. They look like Muslims. Oni vypadají jako muslimové. But inside, they're great devotees. Ale vnitru jsou velkými oddanými. Antarnishta bahir vyavahar. Keep your bhakti inside. Show yourself externally as an ordinary person. Takže držte svou bhakti vevnitř a zvenku vypadejte jako obyčejné osoby. There's a beautiful book called Bhaktamala. Je krásná kniha, která se nazývá Bhaktamala. I know what Tiksha Prabhu was thinking because he's a little scholar. There's many books called Bhaktamala. Já vím, co si Tiksha Prabhu a Bhadra Prabhu myslí. Je spoustu knih, které se nazývají Bhaktamala. And we generally don't care for them. A většinou nás moc nezajímají. It's kind of a whole genre of literature glorifying sadhus. Je to jako žánr literární, který objevuje oddané. But some of the books they're glorifying Mayavadis and like that. A některé z těch knih objevují Majavády a podobně. But there's one particular Bhaktamala which was compiled by a devotee named Priyadas. Ale je jedna konkrétní Nabadas and commentated by Priyadas. Jedna konkrétní Bhaktamala, kterou napsal Nabadasa a okomentoval Priyadas. And that book is quoted by Bhaktivinoda Thakur in his autobiography. A tu knihu cituje Bhaktivinoda Thakur ve svém vlastním životopise. And Srila Bhaktisiddhanta gave it as recommended reading for all the devotees who are going to take Bhakti Shastri. A Srila Bhaktisiddhanta Saraswati tu knihu doporučoval všem oddaným, kteří studují Bhakti Shastri. So there's a story in there about one king and his wife. Tak je tam příběh o králi a manželce. I won't ask any of the ladies to raise your hand and embarrass you, but I won't ask you to raise your hand and embarrass you. Tak já nebudu žádat dámy, aby zvedly ruce a nějaké zesměšňovat. But I think sometimes some of the ladies think, my husband, he's a demon. Yes. Ale někdy si možná některá žena může myslet, můj manžel je prostě démon. She's not making any comment. Ratnamala? No comment. Can you imagine what the yagna, what the wives of Kaliya felt like? Dokážete si představit, jak se cítily manželky Kali? So anyway, there was this queen, and she was a great devotee. Takže tam je ta královna a ona je velkou oddanou. But she was very unhappy because her husband was just doing business and being the king all the time and had no time for kirtan and hari katha. A ona byla velmi nešťastná, protože její manžel se pořád jenom zajímal o obchod a dělal své královské povinnosti a neměl čas na Hari Bhajan. And day after day she was getting really depressed. Why I got this guy as a husband? Man, he's not even a devotee. A den za dnem byla více nešťastná, jak jsem se mohla dostat jako k tomu člověku, který ani není oddaný. She didn't know he was actually a great devotee. Ale co ona nevěděla je, že on byl ve skutečnosti velkým oddaným. She's married to him, but she couldn't recognize him. Ona za něj byla provdaná, ale nerozpoznala to. One night, in the middle of the night, in his sleep, he started crying, calling out, "Hey Govinda, hey Krishna," and crying. A jednu noc on ze spaní začal naříkat a volat, "Hey Govinda, hey Krishna." The wife became very happy. Actually, my husband's a devotee. He's not a demon. A manželka byla velice šťastná. Můj manžel je oddaný, on není démon. So the next day she called for everybody. Said, "We're going to have a big festival today, big feast." A druhý den všechny svolala, řekla, dneska bude velká hostina. Her husband came to, "What's going on?" A král se ptal, co se děje? "Oh, this is a festival to celebrate the fact that my husband is a devotee." To je festival, na kterém budeme oslavovat skutečnost, že můj manžel je velkým oddaným. When the king understood that his secret
had been discovered, Když ten král pochopil, že to jeho tajemství bylo odhaleno, he became so disturbed. tak z toho byl tak rozrušený, He fell on the ground unconscious. že upadl do bezvědomí. And according to the Bhaktamala, A podle Bhaktamály, in separation from Krishna, the king left his body. v odloučení od Krišny opustil tělo. So intensely do devotees want to naturally hide their feelings. Tak intenzivně ten oddaný chtěl schovat jeho své pocity. Therefore, Narottam Das Thakur, at the very end of Prem Bhakti Chandrika, he gives an instruction. Proto úplně na konci Prema Bhakti Chandriky Narottam Das Thakur dává takovýto pokyn. Apana bhajana kata makahira jata tata ihate Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Nakuriha keha dosh, nalahi amora dosh, pranamaha bhakira chara. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Apana bhajana kata nakahi bijata tata. Don't tell people about your bhajan. Neříkejte lidem o svém bhajanu. Keep your bhajan a secret. Udělejte svůj bhajan He tajemství. said, I'm not going to go here and there and telling everybody how many, last Ekadasi, I chanted 52 rounds. A víte, minulé Ekadáši jsem čentoval 52 kol. Don't speak about it. Nemluvte o tom. Ihate hoi be sabadan. I'm going to be very careful. A buďte velice opatrní. Na kodiha keharos. Don't be angry with me. Nezlobte se na mě. Nalahi mortadas. Please forgive me for my offenses. Prosím o odpustení moje Pranamaha přestupky. bhakti racharani. I offer my pranams to all the devotees. Vzdávám úctivé poklony všem oddaným. Narottam Das Thakur is asking, please forgive me. Don't be angry with me because I'm telling you to hide your bhajan. A Narottam Das Thakur říká, nezlobte se na mě, když vám říkám, abyste schovali svůj bhajan. In another song, Narottam sings, A v dalším bhajanu zpívá Narottam Das Rako Thakur. prema hridaya bhariya. You keep your love hidden in your heart. Schovejte svou lásku do svého srdce. Gupate sadibe siddhi. By practicing secretly, you'll attain perfection. Když budete tajně praktikovat, získáte dokonalost. In the Bible, it says that when you pray, you should go in the closet and hide. V Bibli se říká, že když se modlíte, tak byste si měli vlézt do skříně a schovat se. In the book of Matthew, chapter 6 in the Bible, V Matoušovi it says that when you give charity, you do it with your right hand, your left hand shouldn't know what's going on. se říká, že pokud dáváte dobročinnost svou pravou rukou, tak vaše levá ruka by o tom neměla vědět. Don't advertise it. Nepropagujte to. Because a drum makes a lot of noise, Protože buben udělá spoustu zvuku, but the drum is empty. ale je prázdný. There's nothing inside. Nic v něm není. So similarly, people who don't have anything inside, they make a big noise, like me. Takže stejně tak lidé, kteří jsou prázdní, tak většinou nadělají nejvíc hluku. So we should understand, we should keep our bhakti hidden. Takže měli bychom porozumět, že bychom měli naší bhakti držet In schovanou. the Hari Bhakti Vilas, Sanatana Goswami quotes Samoha in Tantra. V Hari Bhakti Vilas Sanatana Goswami cituje Samohana Tantru. Gopayet devatam ishtam, gopayet gurumatmanaha, gopayetcha nijam mancham, gopayet nijamalakam. You should hide your ishtadev. Měl by si schovat svého Ištadevu. Don't run around telling everybody, you know, the form of the Lord that I'm the most attached to is like this. Neměli byste chodit a říkat, víš, podoba, která je mi nejdražší, je tahlectá. Better you just tell people, I don't have attachment to any form of the Lord. I just have attachment to television and news.
Spíš byste měli říct, já nemám připoutanost k žádné podobě, mě zajímá televize a zprávy. Hide your feeling. Schovávejte své pocity. Gopayet Guru Atmanaha. And your Gurudev, who's Guru Atmana, he's like yourself, your heart. A guru, který je vaší átmou, vaším vlastním já, Don't show that, hide that. Nevyjevujte to, It schovejte to. doesn't mean you deny your guru, Neznamená to, že budete popírat svého but what guru, it means is you hide your feelings for him. ale znamená to, že budete schovávat své pocity vůči němu. Gopayet Nija Mantram. Hide your mantra. Don't advertise your mantra to everyone. Schovejte svou mantru, nepropagujte svoji mantru. Gopayet Nija Malakam. Keep your mala, your japa, inside your bag. A mějte korálky v japa pytli. Because Hari Bhakti Vilas says there's different ghosts and subtle creatures who want to come and steal the result of your bhajan. V Hari Bhakti Vilas se říká, že existuje spoustu duchů, který přichází a chtějí ukrást výsledky vašeho bhajanu. So we hide it inside of our bead bag. A proto schováváme japu v japopytlíku. And we don't advertise ourselves as a big disciple of Gurudev. A nepropagujeme se jako velcí oddaní svého Gurudevy. In his commentary on Ujjvala Nilamani, Jiva Goswami quotes the Amar Kosh. Ve svém komentáři k Ujjvala Nilamani Jiva Goswami cituje Amar Kosh And he defines the word samoy. a definuje slovo samoy. That samoy means the general duties of an initiated disciple. In some way they're called samoy or agreement. A samoy znamená jako dohoda a označuje to povinnosti zasvěceného oddaného. And then he gives some examples. What is the agreement between guru and disciple? A pak dává příklad této dohody, jaké jsou některé z těchto dohod mezi guru a žákem. Swamantro nopadishtabhyo vakta vyascha nasamsadi gopaniyam tata shastram rakshaniyam sariravat. Gurudev tells a disciple, don't tell anyone about your mantra. Gurudev řekne svému žákovi, nikomu neříkej o své mantře. This mantra is something I gave you. Tato mantra je něco, co ti já dávám. Gopaniyam tata shastram rakshaniyam sariravat. You keep confidential shastra in your puja. You keep that a secret. Don't advertise that. A důvěrné šástry a svou osobní půdžu nech také schovanou, nepropaguj. Gurudev tells a disciple, Gurudev řekne žákovi, Swapne vakshi samaksham va ascharjam atiharshadam akasmad yarijate nakyatavyam guror vina. If you have some wonderful vision, maybe in a dream or in the middle of the kirtan, don't tell anyone except your guru. pokud máte nějakou úžasnou vizi, ať už ve spánku jako sen, nebo třeba v kirtanu, nikomu ji nevyjevujte kromě svého duchovního mistra. And Sanatana Goswami gives us a mantra to offer our japa. Sanatana Goswami nám dává mantru, skrze kterou můžeme obětovat svou japu. Guyati guya gopta tvam grihanasmat kritam japam siddhir bhavatu me deva tvat prasadat tvayistite. My dear Lord, knowledge about you is guyati guya gopta. It's very secret. Můj drahý pane, poznání o tobě je velice důvěrným tajemstvím. So you please protect these secret things. Tak prosím, ochraň tyto důvěrné věci. Like my japa. Jako moji japu. And you please accept my japa. A prosím, přijmi mou japu. And may I get the same perfection, siddhir bhavatu me deva tvat prasada tvayistade, that your exalted devotees have. A nech získám stejnou dokonalost skrze tuto japu, jako tvoji vznešení oddaní. We're a little late. If anybody needs to go, you can go. I'm going to tell one more story. Jsme trošku zpoždění, kdokoliv chcete jít, můžete. Prabhu chce ještě říct jeden příběh. There's a wonderful book
written by a great devotee named Narahari Chakravarti Thakur. Je úžasná kniha, kterou napsal Narahari Chakravarti Thakur. He's in the line of Vishwanath. Je v línii Vishwanath Chakravarti. He was a cook for Govinda Dev in Vrindavan. A vařil pro Govinda Devu ve Vrindavanu. And he wrote this book called Bhakti Ratnakara. A napsal knihu Bhakti Ratnakara. A wonderful book about the pastimes of Mahaprabhu and his devotees. Je to úžasná kniha o zábavách Mahaprabhua a jeho oddaných. Both Bhaktivinoda Thakur and Srila Bhaktisiddhanta printed this book. A jak Bhaktivinoda Thakur, tak Bhaktisiddhanta Saraswati tuto knihu vydali. So in chapter 5, there's a wonderful story about the quality of the ecstasy and the behavior of Rupa Goswami. A v 5. kapitole té knize je příběh, který popisuje úžasné vlastnosti duchovní extáze Rupy Goswami. Ekadina Radha Krishna Vicheda Katate Kandaye Vaishnava Murcha Bhakta Bhakti Hare Krishna Hare Krishna Krishna Ek din, one day, Jednoho dne Radha Krishna Vicheda Katate, and in a very exalted assembly of devotees, there was some discussion about the pastimes of Radha and Krishna. a ve velice vznešené jako ve společnosti vznešených Vaishnavů probíhala diskuze o zábavách Rádhy a Krishny. Kandaye Vaishnava Murchagata Prativite. When the Vaishnavas, those exalted devotees, heard these pastimes, they started crying. Když ti Vaishnavové slyšeli o těch úžasných zábavách, tak začali naříkat. And they fell down on the ground unconscious. A upadli na zem bezvědomí. Well, almost all of them. Skoro všichni. All of them except one devotee. Všichni kromě jednoho. You probably heard of him. Pravděpodobně jste o něm His slyšeli. name is Rupa Goswami. Jeho jméno je Rupa Goswami. All the devotees in the assembly started crying and fell down. And only Rupa Goswami was still sitting there. A všichni tam upadali do extáze, do bezvědomí a jenom Rupa Goswami seděl. And then someone came a little close to Rupa Goswami. A pak někdo přišel blíž k Rupa Goswami. Adnishika prajvale Rupa redvidai Tatapi bahire kichu prakashana hoy bala Hare Krishna Hare Krishna Rupa Goswami's heart was like on fire. Rupa Goswamiho srdce úplně hořelo. Tatapi bahire kichu prakashana hoy. Externally you couldn't see anything. Vnějšně nebylo nic vidět. Karu dehe Sri Rupera Nisvasa Sparshila Abni Dagda Prayatara Dehe Brahma Hoila Hare Krishna Nobody could understand until someone put their arm in front of Rupa Goswami's mouth. A nikdo ničemu jako nerozuměl, dokud někdo nepřejel jako rukou před ústy Rupy Goswamiho. Ah! And they were burned by the fire coming out from his breath. A on se spálil jenom horkem nebo horkostí toho dechu. This is Rupa Goswami. To je Rupa Goswami. Everyone else, they're falling on the ground in ecstasy, and it wasn't a show. A všichni ostatní upadali do extáze. Nebylo to jako nějaký předvádění se. Rupa Goswami hid it. Rupa Goswami to schoval. In the beginning of his Utkalika Valari, Rupa Goswami describes. Na začátku své básně Utkalika Valari píše Rupa Goswami. Prapadya Vrindavana Madhyameka Krosan Asab Utkalika Lugatma Udgatayami Jalata Katoram Vaspasya Mudram Hridi Mudritasya. He praises my dear Krishna, my dear Radharani. A on se modlí, můj drahý Krishna, má drahá Radharani. This fallen soul named Rupa Goswami,
Tato pokleslá duše, která se nazývá Rupa Goswami, has taken shelter of Vrindavan přijal útočiště u Vrindávanu and is crying piteously now for your darshan. a naříká o tvůj daršan. Jvalata kataram hridi mudri tasya. Now I'm going to open my heart and show you what's inside. Nyní otevřu své srdce a ukážu ti, co je uvnitř. The marks that my burning tears have made on my heart. Ty jizvy, které zanechaly ty horké slzy. In Srila Vishwanath Chakravarti Thakur's Prema Samput, he describes. V Prema Samputě od Vishwanath Chakravartiho popisuje. Premadvayo rasikayor aidipa eva Rigveshma basayati nischala eva bhati Dvarad ayam vadanatas tubahist kritas chet Nirvati shigramatava lagutam upaiti. One Vaishnava, I think maybe Kushakrata, I'm not sure, but one Vaishnava made a poetic English poem out of translation of this. A jeden oddaný, myslím, že to byl Kushakrata prabhu, kdo tento verš přeložil jako báseň. And we didn't have faith in our translator. A my jsme neměli víru v našeho překladatele. So he found a qualified person to translate the poem into Czech. Tak našel kvalitního překladatele, kvalifikovaného překladatele, který přeložil tento verš přebásnil do češtiny. So these are our final words in our presentation. A to jsou poslední slova naší prezentace. And I'll read the English poem, and those of you who know English and Czech, you can compare and see if it was a good translation. A já přečtu tu anglickou verzi a ti z vás, kdo umíte anglicky, tak budete moct posoudit, jestli ta česká verze je pěkně přebásněná. Love's candle burns bright in lovers' hearts to set aglow those chambers' darkest parts. If one should bring it out the verbal door, pride's wind blows and it glows no more. Svíce lásky v srdcích milenců zářivě hoří. Nejtemnější zákoutí těchto komnat rozsvěcí. Kdyby dveřmi slov byla vynesena, větrem pýchy by byla uhašena. Good? So everybody who likes that, Haribol! So anybody who likes that, you should give sweets to Kasturi Manjari Mataji. Kasturi Manjari Mataji ke. So he's explaining that love's candle, it burns bright in the hearts of lovers. Takže on vysvětluje, že ta svíce lásky krásně hoří v srdcích milenců. And in that dark chamber of the heart, that candle of love keeps things very bright. A v té temné komnatě toho srdce, tak tato láska osvěcuje tu komnatu krásně. But if you take that candle of love and you bring it outside the heart and you speak about it, Ale když tu svíci vynesete a budete o ní mluvit, you bring it out the verbal door, skrze dveře úst, then the wind of pride comes tak ten vítr pýchy přijde and the candle glows no more. a ta svíce přestane hořet. Let's read it one more time, okay? That's good. Love's candle burns bright in lovers' hearts to set aglow those chambers' darkest parts. If one should bring it out the verbal door, pride's wind blows and it glows no more. Svíce lásky v srdcích milenců zářivě hoří. Nejtemnější zákoutí těchto komnat rozsvěcí. Kdyby dveřmi slov byla vynesena, větrem pýchy by byla uhašena. Okay. Anybody have any reflections, comments, or questions? It's really late if you want to go for prasadam. Je opravdu pozdě, ale jestli máte někdo nějakou reflexi nebo koment nebo otázku. This is our last session of this presentation. Je to poslední díl této prezentace. I hope you're not angry. Not at all. Okay, good. I just wanted to ask for a short clarification perhaps, because like it's
clear to me that we should not speak about those things we have explained, like in general public, like in front of ordinary people. We should also not expose these feelings or whatever to advertise ourselves or to be like whatever, or and that it may have tinges of sahaja, that it may be taken cheaply. But then sometimes it happens that devotees, they have these, like attractions or some even tinges of ecstatic feelings or something like very confidential, and we find it very inspirational also. Like for example, when Madhavananda Maharaj, when he left this world, and then devotees were very confidentially, or they were rather openly sharing these confidential exchanges they had with Maharaj. It was so inspiring and so deep. So I just wanted to ask how just to go about it, because we can't always discuss it with our gurus. Like if we are especially in these like female bodies, then it's very difficult to speak personally. Then we have the tendency to share it amongst ourselves. So how should we properly understand it? First you translate. Takže jsem se chtěla zeptat na to, že je mi jasné, že bychom neměli tyhle ty věci, o kterých Prabhu mluvil, sdílet nějakým způsobem na veřejnosti mezi obyčejnými lidmi, ani bychom o nich neměli mluvit, abychom se nějakým způsobem reklamovali, jak jsme úžasní oddaní, nebo aby to mělo nějaké tendence sahadži, ale někdy prostě jsou takové záblesky nějaké extáze nebo důvěrný výměn, nebo jak Prabhu mluvil o těch snech. A bylo také úžasné, když například Madhavananda Maharaj, když opustil tento svět, tak když oddaní vyjevovali všechny důvěrné vlastně realizace a zábavy, které měli s Maharajem, to byla veliká inspirace pro ostatní a pro nás často jako Mataji je velice těžké o těchto věcech mluvit nebo je diskutovat naším guruem, protože prostě ta fyzická blízkost někdy není tak úplně možná, tak potom máme tendenci o tom mluvit mezi sebou, tak jak je potom správné porozumění nebo správné jednání těchto záležitostí. Sometimes devotees break the rules. Někdy oddaní porušují pravidla. We break the rules with Srila Prabhupada. My porušujeme pravidla Šrily Prabhupády. We tell everybody about Srila Prabhupada. My chceme říct každému o Šrilovi Prabhupádovi. And that's good. A to je dobře. But sometimes some nasty people, they say bad things. A někdy někteří darebáci, oškliví lidé chtějí říct něco špatného. Even about somebody who has no fault, they'll find some fault. I o někom, kdo nemá vůbec žádnou chybu, tak oni ji najdou. And how does that make us feel? It hurts us so much. A jak se potom cítíme, to nám tolik ubližuje. A few times I've seen some crazy persons say bad things about Srila Prabhupada. Párkrát se mi to stalo, že jsem jako bláznivé lidi slyšel mluvit ošklivě o Šrila Prabhupádovi. They become envious. Byli závistiví. Why you're glorifying him? You should glorify me. Proč ho opěvujete, měli byste opěvovat mě? And so similarly, sometimes our Gurudev, we may glorify him. A někdy my můžeme opěvovat našeho Gurudevu. But then some envious persons come and they say some terrible things. A pak přijdou nějaké osoby, které o něm budou mluvit ošklivě. It hurts our heart. A to nám ublíží. So therefore, Gopayad Gurumatmanaha, we should keep our Gurudev private. A proto bychom měli držet jako v soukromí duchovního mysli. But sometimes it just comes out. We can't control it. A někdy to ale prostě jenom vyjde a my nad tím nemáme kontrolu. And when we hear about the last days of Kadambakana Maharaj, A když nasloucháme o posledních dnech Kadambakana we hear Maharaj, about the last days of Jayananda Prabhu or others. Nebo když nasloucháme o posledních dnech Jayanandy Prabhu a ostatních. It's very inspiring. Je to velice inspirující. But my humble suggestion would be the best thing is to only speak about that, or largely only speak about that, with like-minded confidential devotees. Ale můj pokorný návrh je, aby tato témata byla diskutována jenom se stejně smýšlejícími důvěrnými oddanými. My Gurudev is my guru.
Můj duchovní mistr je But mým he's not duchovní mistr. his guru or her guru or their guru. Není to jeho guru, její guru. And if I just run around going, I'm our guru, Jagat Guru, my Guru Dev is so great. A když jenom budu pobíhat okolo a říkat, můj guru je největší, Maybe he is. možná je, But who am I? ale kdo jsem já? And when people see me speaking like that, they may become envious. A když mě lidé uvidí takto mluvit, tak možná budou závistiví. And we have to ask ourselves an honest question. A musíme se sami sebe zeptat upřímnou otázku. When I'm glorifying my Guru Dev, am I glorifying him? Or am I glorifying myself that I'm so close with Guru Dev? Když chci opěvovat svého duchovního mistra, chci opravdu opěvovat jeho nebo sebe a ukázat, jak jsem mu blízko. And therefore in Hari Bhakti Vilas, in the first Vilas, speaking about Guru disciple, Sanatana Goswami says, Advaitam cha parityagya. Paritya, you give up the attitude that you're non-different from your Guru. A proto v Hari Bhakti Vilas, první Vilase, kde se mluví o Guru Tatvě, tak Sanatana Goswami říká, vzdejte se tohoto konceptu, že jste jedním s guruem. So there's exceptions. Existují výjimky. One of my favorite things about the principle of rules Jedním z mých oblíbených jako věcí ohledně pravidel intrinsic in that conception is that sometimes you can break the rules. There's exceptions. je, že součástí toho, že to pravidlo existuje, je, že někdy musí být porušeno. And it becomes very sweet. A pak je to velice sladké. But we should be careful and not just do it in a whimsical kind of way. Ale měli bychom být velice opatrní a nedělat to pouze náladově. Better to keep those things private and close to your heart. And there's so many stories and so many verses and things we could speak about this. Je lepší držet si to jako poklad v srdci. Je spoustu veršů, který bychom mohli citovat. Is that okay? Thank you. Honest question, I like best. Anybody else with anything? Někdo něco? I have one more question. Yeah, you're allowed. We're having a special sale on questions today. Thank you so much because I find your seminars very, very interesting and very deep. And also, when you said that we should be alone in the crowd, we should learn this. So I was thinking about it also, for example, if devotees have to work outside or be in the outside society, then it's clear because we have to keep our practices to ourselves, so to say, and be alone in that sense. But how does it apply in the association of devotees where we, for example, live in the temple as full-time devotees? And then I remember a period when I felt really alone in the crowd in the association of devotees, and it was a very painful period. So if you also could explain a bit more deeply about this point. Jo, že mluvil právě o tom bodě, že bychom někdy měli, nebo že bychom měli být jakoby sami v tom davu. Takže jako chápu to, když například se to vztahuje, když žijeme venku, musíme chodit do práce, tak člověk musí udržovat jako život svého oddaného, život oddaného jako tak sám pro sebe a vlastně tím způsobem, jako je takový sám v tom davu. Ale jak se tohle třeba vztahuje, když oddaní žijou plně v chrámu, plně ve společnosti oddaní, tak jak být jako, jak se to vztahuje právě na to být sami v tom davu, protože někdy, když se oddaní právě ve společnosti oddaní, když jsou aktivně zaměstnáni, cítí, že jsou právě sami v tom davu, tak to někdy může být takové naopak bolestivé. Srila Rupa Goswami says, Sadvidam prati lakshanam, that if we want to develop bhakti, we should cultivate 6 exchanges with devotees. Když chceme, Rupa Goswami říká, když chceme kultivovat bhakti, tak máme mít 6 výměn s oddanými. One of them is guyam akyati pritchati. We should speak confidential things. Jednou z nich je, že bychom se měli důvěrně bavit, důvěrný rozhovory. But don't speak it to everyone. Ale nemluvte tak s každým. You have some mundane attachment.
máte nějakou světskou připoutanost. Don't tell all the devotees about it. Neříkejte o tom všem oddaným. Once I was attending a Bhagavatam class in the United States. Jednou jsem se v Americe zúčastnil nějaké Bhagavatam lekce. And a friend of ours was giving a really heavy class. A jeden můj přítel dával opravdu takovou heavy lekci. Don't even think of watching television, it's Maya. Ani nepomýšlejte na to koukat na televizi, to je mája. And all the Grihastha devotees are kind of like this. A všichni grihastové se trošku zastyděli. He finished the class. A skončil lekci. He asked, does anybody have any questions or comments? Tak se zeptal, má někdo nějaké otázky? His 5-year-old son stood up. Tak jeho 5letý syn se postavil. And he said, Peter, why do you watch television? A zeptal se, táto, proč ty koukáš na televizi? And everybody started laughing. Každý se začal smát. So don't share your problems, your private things with just everybody. Takže nezdílejte i svoje jako problémy s každým. Parasparano katanam pavanam bhagavadya mito rati mitas tushyanavita mita atmana. Bhagavatam 11:330. Bhagavatam 11:330. We should learn how to associate with devotees. Měli bychom se naučit sdružovat s By oddanými. having paraspara back and forth discussions. Tím, že spolu budeme diskutovat About Krishna. o Kršnovi. And mito ratir mitas tustya nivrita mita atmana. In that assembly, A v takové společnosti we develop some faith. Rozvineme víru. And when after you've developed faith, A poté, co jste rozvinuli tu víru, then you can reveal your heart to those devotees. tak těmto oddaným můžete vyjevit své srdce. But if you do it before you have faith in them, Ale pokud to uděláte dříve, než v ně máte důvěru, who knows what they're going to write about you on Facebook? Bůh ví, co o vás napíšou na Facebooku. It might be good for you, Možná to bude dobrý but pro it vás, might be very embarrassing also. ale také to může být velice And it might zostuzující. not help you. A nemusí vám to vůbec pomoct. So yes, we should, it's very important to have confidential friends. Takže je velice důležité mít důvěrné přátele. But don't be like a 6-year-old girl in school. Ale nebuďte jako 6leté holky ve škole. Hi, my name's Debbie. What's your name? Ahoj, já se jmenuji Debbie, jak se ty jmenuješ? My name's Anna. Já se jmenuji Anna. Will you be my best friend? I'll tell you a secret. Staneš se mojí nejlepší kamarádkou, řeknu ti tajemství. Such and such girl likes such and such boy. Tahle ta dívka je zamilovaná do tohohle chlapce. But don't tell anyone. Ale nikomu to neříkej. And that's your best friend in 1 minute. A na 1 minutu jste nejlepší přátelé. We should be very careful who we reveal our heart to. Měli bychom být velice opatrní, komu vyjevujeme srdce. And my Guru Maharaj commented on this Guyamakati Prichati. He says you should reveal your heart to your Gurudev. A můj duchovní mistr, když komentoval tento verš Guhyamakyati Prichati, tak říkal, měl by si vyjevit srdce svému duchovnímu Or mistrovi. meaning sadhu, someone who's more advanced. A nebo sádhuovi, někomu, kdo je pokročilejší. Okay? Anybody else with anything? Někdo něco dalšího, cokoliv? Yes, Prabhuji. Proč je zasvěcení veřejný obřad? Jde vlastně o osobní výměnu mezi žákem a guruem. May I ask, why is initiation a public program if it's so confidential interaction between a guru and disciple? It's public, but we don't do it downtown Prague. Je to veřejné, ale neděláme to v centru Prahy. And even I would prefer that the Ridviks don't come. A já bych byl i radši, kdyby se toho neúčastnili Ritvici. It's a very joyous occasion when it's done with like-minded devotees. Je to velice radostná událost, když se vykoná mezi oddanými se stejným smýšlením. But you just start doing it with everybody and opening the door to everyone, you may have some people who say some terrible things which hurt the heart of the devotees. Ale když to uděláte příliš veřejné, tak možná se setkáte s negativními komentáři, které ublíží některým oddaným. I personally don't like to say nice things about the devotees on Facebook. I'm sorry.
Já třeba úplně neshledávám jako vhodným opěvovat oddaný na Facebooku. A little bit I share some of my Guru Maharaj's kata. Trošku někdy třeba sdílím trochu z kata mého duchovního But mistra. only once in a long while will I quote Bhadra Prabhu or Krishna Chaitanya Maharaj and Naranja Maharaj or this and that, because then people say, who is that Bhadra guy anyway? And they'll say this and that, and it hurts my heart. Ale velice výjimečně cituju nějakého jiného Vaishnavu, protože pak se velice snadno můžu setkat s tím, že ty jako reakce na to jsou jako negativní, kdo vůbec je ten Bhadra Prabhu nebo někdo jiný, a mě to jako ublíží, že musím číst takové věci. It's called Surviving Facebook 101. To se nazývá přežít Facebook. 101, I don't know if you have that expression in the university. Anyway, sorry. Is that okay? Okay. Anybody else? There was some other hand I saw. Mataji? Yes, you. Lajavati Mataji. She's hiding her question. Hare Krishna. Hare Krishna. I have heard that from one very senior devotee in our movement that as soon as one has some problem in one's Krishna consciousness, one should reveal it to one's guru. But maybe sometimes it is not possible because of Guru Master, we have so many disciples, impossible congregation. But shall one make it like also have it at least the picture of one's Guru Maharaj to really speak to one's Guru Master? Can you mention something about that? That's beautiful. Já jsem slyšela od jednoho staršího od něho v našem hnutí, že zvlášť když třeba máme nějaký problém v našem vědomí nebo všeobecně, že je to velice důležité okamžitě otevřít svoji mysl, zvracet se našemu duchovnímu učiteli, a někdy je to nemožné prakticky to udělat, protože náš duchovní nemůžeme kontaktovat našeho duchovního učitele. Měl by člověk jako pravidelně víceméně hovořit s duchovním učitelem je třeba ve formě obrázku. Wow, Lajavati Mataji, I didn't know you could speak Czech. She's Czech originally. I'm really impressed. She was hiding that because she's Laja, she's shy. Ona se styděla, protože je Laja, protože je stydlivá. Yes, we can go to a picture of our Gurudev. Můžeme mluvit k obrázku našeho Gurudevy, But just as in the case of Srila Prabhupada, I'm going to say something a little terrible. Please forgive me. ale jako třeba v případě Šrily Prabhupády, já teďka řeknu něco hrozného, prosím, odpusťte mi. Don't cut off his feet. Neuřežte mu nohy. He's the Prabhu at whose feet are so many different devotees. On je Prabhu, u jehož nohou leží mnoho oddaných. And if we say, I can only go to Prabhupada, I can only go to my Gurudev, and there's nobody else qualified, you're cutting off Prabhupada's feet. Ale pokud my prohlásíme, jediný, za kým se dá jít, je Prabhupád, nikdo jiný není kvalifikovaný, tak mu tím uřízneme nohy. You're limiting Krishna. Omezujeme Kršnu. Krishna can speak through my Gurudev, but he can't speak through you or you or you. Krishna může mluvit skrze mého Gurudevu, ale ne skrze tebe nebo tebe. Krishna can speak through anyone. Krishna může mluvit skrze kohokoliv. I just have to listen with my heart. Jen musím ve svém srdci naslouchat. Is that okay, Mataji? Thank you. You had something else? Okay. Tancuje víc jako divočej, tak je to jako špatně? Já jsem tady nebyl, sorry, I was not from the beginning here, but like we have different devotees, and maybe some devotees are dancing like more wildly. Is that improper? Is that incorrect? You can dance for different reasons. Můžeš tancovat z různých důvodů. And we should all dance. A všichni bychom měli tancovat. Dancing's a service. Tanec je služba.
But really in Gaudiya Vaishnavism, dancing occurs when you just can't control your body and it just starts moving. And that's real dancing. Gaudiya Vaishnavové skutečně tancují, až když už se nemohou udržet. And when we see someone dancing like that, like Srila Prabhupada at the Rath Yatra, when he just started jumping up and down, he couldn't stop. Jako Srila Prabhupada v San Francisku na Ratha Yatře, kdy nemohl se udržet a začal skákat. Srila Prabhupada didn't get up that morning and think, maybe today, maybe I'll dance at Rath Yatra. Srila Prabhupada se nevzbudil to ráno s tím, že si říkal, no tak asi dneska si zaskáču na Ratha Yatře. It wasn't a mental conception. Nebyl zatím nějaký jako mentální koncept. Just his body just took over. Jenom to prostě, to jeho tělo tím bylo. And that's real dancing. To je skutečný tanec. Otherwise we dance because we're happy and we dance with the devotees. A tancujeme, protože jsme šťastní, že jsme s oddanými. And sometimes you have someone who's dancing to show, especially the girls, right? To show all the ladies. A někdy se někdo jako tancuje velice jako expresivně a většinou jsou to dámy. And maybe we don't feel so inspired. A většinou je to, abychom se předvedli před dámami. We don't always feel so inspired by that kind of dancing. A z takového druhu tance většinou nejsme inspirovaní. Dancing should be natural from the heart. Tanec by měl být přirozený. I don't dance very much. My body's getting too much arthritis. Já už tolika netancuju, protože moje tělo už tolik neslouží. But when Bhadra Prabhu leads kirtan or Kadamba Kanan Maharaj, when I'm here, you can't stop. You just. Ale když Bhadra Prabhu vede kirtan nebo Kadamba Kanan Maharaj, když vedl kirtan, tak prostě to nejde zastavit. Prabhuji, is that okay? Já mám otázku na Prabhu, že v některých centrech mají materiály zakázané doznačit a stát v rohu. A my víme, že za Prabhupády matači stačili a Prabhupád jim jako nic neřekl, tak jaký má to názor? I'd like to ask, there are centers where Matajis are totally forbidden to dance and they are ordered to stand in a corner behind. And but we don't see it in Prabhupada's example. In Prabhupada's times, Matajis were dancing same as Prabhus. So what's your view on it? I think the ladies shouldn't feel bad or hurt by that. Myslím, že ženy by se neměly cítit ublížený tím. Don't feel sad. Nebuďte z toho smutní. If you chant 16 rounds and follow 4 principles, in your next life you can take birth as a man. Pokud zpíváte 16 a následujete 4 regulativní principy, tak se budete moct v příštím životě narodit jako Prabhu. There's hope. Je to nějaká naděje. Maybe even you'll become a temple president or a brahmachari. Možná se dokonce budeš moct stát temple prezidentem nebo brahmachari. That's not our philosophy. To není naše filozofie. We don't believe that. Tomu nevěříme. Our philosophy is amanina manadena. We respect everyone. Naší filozofií je amanina manadena. Každého ctíme. Srila Prabhupada wrote letters to devotees about things like this. He said in one letter, if you're so agitated that you can't chant japa in the same temple room with the women, then you should go somewhere else. Srila Prabhupada napsal mnoho dopisů na toto téma. V jednom dopise napsal, jestli jsi rozrušený z toho, že zpíváš japu v jedné místnosti s Mataji, tak se zvedni a odejdi z té místnosti. What you saying, Bhadra? Go to China. Go to China. Srila Prabhupada řekl, taky do Číny. No, I don't know. I'm not trying to. Prabhupada said agitated. I didn't say that. Prabhupada řekl, použil to slovo agitovaný, to jsem nevymyslel já. I don't know who's agitated and who's not. Já nevím, kdo je agitovaný, kdo není. But all that I know, when I practice bhakti, I like to practice with like-minded devotees who are encouraging and loving. Co já vím, je, že já chci praktikovat bhakti mezi lidmi, kteří mají stejné smýšlení a kteří jsou láskyplní, milující. Some devotees, they like that. No ladies allowed. And cover your heads. Now. Někteří ode mě to mají rádi.
žádný ženy nejsou dovolený a okamžitě si zakrejte hlavu. Okay, then you can have your temple over there with some brahmacharis like that. Jo, tak si udělejte chrám z brahmačáriny někde stranou. In South America, there was one big brahmachari who knew more shlokas than anyone in the yatra. V Jižní Americe byl jeden brahmačári, který znal mnohem víc veršů než kdokoliv jiný. He was an expert preacher. A byl expertním kazatelem. But like 3, 4, 5 years went by, he didn't make one single devotee. A uplynuli 3, 4, 5 let, ale on nedokázal inspirovat jediného oddaného. So then the GBC man brought in a grihasta couple. A potom ten GBC přivedl grihasta pár. Nice young man and his wife. Pěkného mladého muže s jeho manželkou. And the wife was a very beautiful lady. A ta manželka byla velice pěkná. All of a sudden they started making devotees like anything. Najednou začalo přicházet spoustu oddaných. So I don't mind. You can spread Krishna consciousness however you like. Takže mně je to jedno, rozšiřujte vědomí Kršny jakýmkoliv způsobem. And there's some people who like that kind of women should shut up and stand in the back, and maybe in their next life they can become a jiva soul. And stuff. A pokud se tohle někomu líbí, pokud to někoho inspiruje, že žena má držet pusu, sedět, stát vzadu v rohu a možná se v příštím životě bude moc stát dívou. I have a little different feeling. Já mám trošku jiný I once did pocit. some independent research within our society. Jednou jsem udělal takový nezávislý výzkum naší společnosti. I interviewed so many brahmacharis and sannyasis. A ptal jsem se tolika brahmačárích a sannyasínů. And contrary to what some people might think, I found that every one of those brahmacharis, every one of those sannyasis, they all had a mother. A možná nebudete tomu věřit, každý z těch brahmačárínů a každý z těch sannyasínů měl svou matku. And what's even more scandalous than that, a co je ještě skandálnější, when those brahmacharis and sannyasis were little babies, they were drinking milk. Anyway, we won't talk about that. Co je ještě skandálnější, každý z nich, když byli malinkým miminkem, Except tak pili mlíko, no radši to nebudeme diskutovat. The really staunch brahmachari said, no, I won't look, only a bottle. Kdyby byli opravdoví brahmačárini, tak by řekli, ne, já budu pít jenom z flašky. Okay, so we go ahead and stop there. I'd like to read you a beautiful verse from the Narada Purana in honor of Brajmandal Parikrama. Já vám chci přečíst krásný verš z Narada Purány, který uctívá Brajamandala Parikrama. And in honor of all of you and my expression of thanks for walking with me on this katha. A jako projev vděku, že jste se se mnou vydali na tuhle cestu. Sakyam saptapadinam shat ityohur dharma kovidaha. Those persons who are dharma kovida, who know the principles of religion, osoby, které znají principy náboženství, they say that friendship is established just by walking 7 steps or exchanging 7 words with another person. Říkají, že přátelství je ustanoveno už tím, když s někým kráčíme 7 kroků, anebo si s ním vyměníme 7 slov. But satsatam tripaditata. If someone is a good person, you just walk 3 steps or exchange 3 words and they become your friend. Ale pokud jsou ty lidé opravdu dobří, tak stačí, aby spolu ušli 3 kroky a vyměnili si 3 slova a vznikne přátelství. Apiye santas, if they're a santa, not Santa Claus, but santa means a saintly person like all of you. Ale pokud jsou to santové, ne Santa Claus, ale santové jako svaté osoby, jako všichni z vás, like all the devotees on Brajmandal Parikrama, jako všichni oddaní na Brajamandal Parikramě, ye santas tesham maitri pade pade. You make friendship with every word and every step. Tak u vás vznikne přátelství každým krokem a každým slovem. So thank you all for becoming my friend.
Tak vám všem děkuji, že jste se stali mými přáteli. And we should all try to go and walk with Bhadra Prabhu also in Brajamandala Parikrama. Všichni bychom se měli snažit jít s Badrou Prabhuem Brajamandal Parikrama. Shri Brajamandala Parikrama ke, Srila Prabhupada ke, Samaveda Bhakta Binda ke, Gaur Premanande, Vanchakalpatarubhyascha, Kripa Sindhubhyeva cha Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namah, Ananda Koti Vaishnava Vrinda ki jai. Sadhu, sadhu. Bhakta Balama Priya is available in English.